Ich darf Sie recht herzlich begrüßen in der ZF Stankov, s.r.o. Mein Name ist Stefan Wasner und ich bin für diesen Standort verantwortlich. Die ZF Stankov ist integriert in einen ZF-Konzern mit 240 Standorten weltweit und einer davon ist hier in Stankov. Wir produzieren Achsen für Baumaschinen und Landmaschinen und Getriebe für Elektrostapler. Dobrý den, mé jméno Ondřej Malina a pracuji pro ZF Staňkov jako vedoucí výroby náprav pro zemědělské a stavební stroje. Naším cílem je dodávat zákazníkům produkty v nejvyšší možné kvalitě a požadovaném čase. Toto je možné pouze s kvalitními zaměstnanci, kteří se podílejí na neustálém zlepšování výrobních procesů. Dobrý den, moje jméno je Ivo Mendřec, ve firmě ZF pracuji od roku 2010. Jsem jako vedoucí výroby zodpovědný za montáž pohonů vysokozdvižných vozíků. V současné době jsme zahájili výrobu nové pohonné jednotky pro vysokozdvižné vozíky pro zákazníka Toyota. Spolu s naší řídící jednotkou se jedná o špičku na trhu pohonů. Dobrý den, jmenuji se Miloslav Tříska, ve firmě ZF pracuji od roku 2009 na pozici vedoucího kvality. Firma ZF je světově známá špičkovou kvalitou svých výrobků. Hlavní prioritou našeho oddělení, oddělení kvality, je udržet tuto úroveň kvality našich výrobků a neustále ji zvyšovat budováním standardizovaných a účinných procesů. Dobrý den, jmenuji se Petr Sadílek a ve firmě ZF Staňkov dělám od roku 2009. Jsem vedoucí procesního plánování. Procesní plánování zahrnuje pod sebe konstrukci, projektové inženýry a technologii. Konstrukce v CAD systémech navrhuje jednoučelové nástroje pro podporu montáže. Připravují přípravky pro nové produkty, pro nové stroje.